Tvrdí se, že růže je květina lásky. V našem případě má ale velmi ostré trny, které doslova rozdrásaly vztah mezi manželi Karolínou a Karlem Krupkovými. Karolína vede květinářství zaměřené na svatební akce a byla vždy velmi šikovná aranžérka květin. Karel se zase uměl dobře pohybovat v obchodní stránce věci. Někdy jí tedy pomáhal s obchodem. Sám se ale živí dodavatelskou činností v oblasti dekorací. Jenže když mezi nimi začala manželská krize, začalo být její květinářství bojištěm, na kterém se do sebe oba začali ostře pouštět. Vyvrcholilo to až tím, že Karel jednoho dne vyndal růže na akci, která měla být následující den z chladícího boxu na sluníčko, a schválně je nechal podlehnout zkáze. To byla pro Karolínu poslední kapka. Než se s manželem rozvede, chce nejdřív zaplatit škodu 144 tisíc korun, kterou jí manžel povadlými květinami způsobil. Spor doslova ve jménu růže dostal nyní na stůl soudce Alexandr. Dobrý den, posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci firmy Beauty Flower, zastoupené navrhovatelkou a jednatelkou firmy Karolínou Krupkovou proti odpůrci Karlu Krupkovi ve věci návrhu na náhradu majetkové újmy způsobenou v podniku paní Karolíny Krupkové a s tím související náhradu škody v hodnotě 144 tisíc korun dle paragrafu 2894 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či ne, doplnit? Ne, samozřejmě na svém návrhu trvám. Víte, můj manžel se chová jako mstivý barbar a konec konců, až skončí tohleto stání, už to můj manžel nebude, protože bude následovat rozvod. Dobře, děkuji. Posaďte se. Karolína byla vždy šikovná, co se týče designu. Od malička malovala, tvořila různé výrobky z keramiky, bavilo jí kraslicování a tvorba ozdob na Vánoce. Tím se také živila, když poznala svého manžela na vánočních trzích v Plzni v roce 2007. On tam prodával kožešiny a rukavice, ona vánoční ozdoby z vlastní dílny. Hned si padly do oka a brzy z toho byla svatba. Oba byli vždy tak oddaní práci, že si nezaložili rodinu, i když jejich společným snem bylo adoptovat nějaké dítě, které nemělo na rodiče štěstí. Dnes je to všechno ale minulost, protože mezi manželi zuří doslova válka, která nemá konce. Moje žena si za ty kytky může sama. Bez upozornění za mnou přišla a oznámila mi, že už mě nemiluje a že se mnou chce rozvést. Prostě jsem byl v šoku. Tak jsem musel nějak jednat. Tak jsem použil ty kytky. No a udělal jsem, co bylo třeba. Dal jsem jí. Chtěl jsem jí dát jenom lekci. Pane odpůrce, postavte se. Vy s návrhem souhlasíte? Já s návrhem mé ženy v žádném případě nesouhlasím, protože si za to může sama. Jsem si tě vzala. Dobře, děkuji, posaďte se. Karel se vždy vyznal v obchodu. Snad proto, že se nikdy nebál, byl extrovert a uměl komunikovat s lidmi, a to velmi mistrně. Začínal jako stánkař, prodával snad všechno, co se dalo. Od trtěnek, po rukavice, až po vánoční ozdoby se svou ženou, kterou poznal právě díky stánkařství. Na tyto doby rád vzpomíná. V manželství si s manželkou prošli obdobím, kdy se o něj musela starat, když mu zjistili rakovinu. Naštěstí nemoc porazil a opět mohli být šťastní. Jenže 4 roky na to se jeho žena rozhodla podat žádost o rozvod. Potom, co spolu zažili, to s Karlem pořádně zamávalo a přestal se ovládat. Víte, já nemůžu říct, že bych ho nikdy nemilovala. Prošli jsme spolu hodně těžkých chvil, ale bohužel po tom všem ve mně převažuje jenom to špatné. A tak jsem si řekla, že s tím něco udělám. Když jsem mu řekla o tom rozvodu, tak se úplně zbláznil a potom, co zahodil celou naši zakázku a nechal zvednout ty kytky, tak jsem si řekla dost. Chceš se chovat jako hovado, tak OK.
Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážený soude, má mandantka podniká v oblasti dodávky květin pro významné akce. V tomto jejím podnikání pan odpůrce způsobil škodu v hodnotě 144 tisíc korun, a to úmyslně a vědomně, když poškodil dodávku květin na zakázku, čímž také nevratně poškodil jméno firmy své manželky, mé mandantky. Má mandantka požaduje, aby jí manžel tuto škodu uhradil. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Popište nám, prosím, problémy vašeho manželství. Víte, to jsou takové běžné omšelé věci, jako v každém vztahu. Prostě už nás nic nespojuje. Nemáme spolu nic společného, prakticky se nevídáme. I když teda musím uznat v zaměstnání, ano, protože můj manžel je jedním z mých odběratelů, čili v květináři se potkáváme, ale když už tam spolu jsme, tak jsme jako dvě těla bez duše. Prakticky, kdyby vedle mě stál cizí chlap, vyjde to úplně na stejno. Cizí chlap? Cizí chlap? To je řečeno obrazně, Karle. Ani obrazně vedle tebe nebude cizí chlap. No jistě. Klid, prosím. Jistě. Nějaké další problémy? Tak bych řekla pravdu, na to, že spolu netrávíme volný čas, se nabalují i další problémy. Náš intimní život je na nule, naše koníčky společné, které dřív bývaly, už vlastně nejsou vůbec žádné. Dnes prakticky už vedle sebe jenom spíme. A už ani to není pravda, protože můj muž často pracuje do noci a občas spí na gauči. Prej, aby mě nerušil. Ale to dělám kvůli tobě. Tomu se říká sebeobětování. Prosím tě. Víš, jak mě z toho gauče bolí záda? Klid, prosím. Nevím. Klid, já to nevím a je to úplně jedno, protože hned po tomhle stání se rozvedeme. Opravdu tohle už dál to nejde. Nezlob se. Dobrá, nechme nyní vaše manželství, paní navrhovatelko, a přistupme k tomu vašemu podniku. Váš manžel má tedy přístup do vašeho květinářství, ano? Ano, samozřejmě, jak jsem řekla, manžel ode mě odebírá květiny. To znamená, že do květinářství přístup má, a samozřejmě jako můj muž má i klíče od květinářství. Víte, je to jeden z mých snad i hlavních odběratelů, takže mi vydělává i nějaké ty peníze. Jsem hlavním odběratelem, takže ti vydělávám pořádnou korunu. No, já tohle nepopírám. Míš, v podnikání sám, že si rozumíme, tam problém není ta energie pro obchod mezi námi pořád. Konec konců, my jsme se taky seznámili na vánočních trzích, kde jsme každý měli svůj stánek a přesto jsme měli největší tržby. Karle, tam je to o tom, že my už si jako manžela nemáme co říct. A bohužel tohle to můj manžel nechápe, že tam už není žádná láska, proto se chová jako idiot a taky proto zničil. Já se chovám jako idiot. Klid. Já nejsem ten, kdo přišel a pošlapal a začal šlapat po tom, co jsme vybudovali. Prosím tě, nepřeháněj. Nepřeháněj, nefungovalo to už dlouho. Uvádíte, že v tomto květinářství způsobil váš manžel nějakou škodu. Můžete popsat vlastními slovy, co se vlastně stalo? Víte, v ten nešťastný den, kdy jsem mu řekla, že už k němu nic necítím a že bych se chtěla rozvést, že to vidím jako jediné řešení, se můj muž absolutně zbláznil. Prostě mu přeskočilo, vopil se, začal být nepříčetný, hrubý. Já jsem si myslela, že z toho vystřízlí. Víš, to je takové to typické mužské jednání, kdy druhý den si o tom možná z klidu promluvíme. Nicméně on udělal tu pitomost a zničil ty kytky. Ano. Ano. A udělal jsem to. Vědomě. Paní navrhovatelko, jaká škoda vznikla tím, co váš manžel udělal? Víte, ta škoda byla opravdu velká. Doposud to byla vlastně naše největší zakázka. Je vyčíslená asi na 144 tisíc korun. V životě bych nečekala, že člověk, který se takhle vyzná v podnikání, se zachová takhle. Prostě se zakázku vzal a hodil do koše. Člověk se zlomeným srdcem tohle udělat může. Ani člověk se zlomeným srdcem, pro boha Karle. Život je život a biznis je biznis. Takhle je to přece v Kmotrovi, ne? Neustále se oháníš tím, jaká je to mužská Bible. Kdyby se podle toho choval, tak tady teďka nemusíme být a handrkovat se o peníze. Kmotr. Já nejsem Marlon Brando a ty nejseš Al Pacino. Ty seš Karolina a já jsem Karel. To je. Když se smíní dívala na filmy a více věnovala manželství, tak tady se nemusíme tady handrkovat. Dobrá, kdo jste, kdo to si prosím vyříkejte mimo soudní síň. Teď pojďme přikročit k tomu,
zásadnímu, proč jsme vlastně tady. Pojďme se vrátit k problému s růžemi. Pan odpůrce to tedy učinil vědomně a naschvál, paní navrhovatelko. Ano, samozřejmě. Řekněte mi, váš manžel se přiznal, že to udělal? Kdybych jenom přiznal, on ještě byl tak teatrální, že mi hned potom poslal kytku těch zvadlých růží, fotku těch zvadlých růží, pardon. A prý to udělal, aby zachránil náš vztah. No to si se pomátl, ne? Víte, já jsem do té doby ještě přemýšlela o tom, jestli jsem se neunáhlila, jestli to ještě třeba neurovnáme, ale po tady tomhle, když ty ničíš naše podnikání, co rozvod je jediné řešení. To bylo v době, kdy už jsi mi dávno bez upozornění oznámila, že mě nemiluješ a že se se mnou chceš nechat rozvést. Takže toto bylo gesto z mé strany. Musel jsem jednat. To teda bylo úžasné gesto. Teď to bude bolet hlavně naše peněženky a renomé mojí firmy. Četl jsi ty recenze na internetu? Četl jsi, co o nás píšou lidi? Neschopáci, kteří neumí dodat pár kytek, i když píšou, že to umí? Já jsem to renomé budovala několik let a ty prostě přijdeš a takhle to zadupeš? Za lásku se musí nést oběti. Pro boha, za jakou lásku a jaké oběti. Jestli tobě nezáleží na renomé tvojí firmy, ať si o vás klidně lidi říkají, že jste neschopáci, ale moje květinářství, to je moje velká láska a já jsem jméno budovala velmi dlouho, ty mi potom nebudeš šlapat, Karla. Dobrá. Paní navrhovatelko, to soudu prozatím stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, můj mandant nesouhlasí s návrhem své manželky, protože svůj čin v jejím květinářství již svým způsobem zaplatil, když sehnal náhradní květiny, které ale jeho žena odmítla, což bylo ovšem čistě jen její rozhodnutí. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se. A teď bych rád slyšel váš názor na celou tuhle věc. Já s návrhem mé manželky v žádném případě nesouhlasím, samozřejmě, protože si za to může sama. Víte, bez upozornění přišla a oznámila mi, že už mě nemiluje a že se se mnou chce rozvést. Tak jsem musel nějak jednat a použil jsem ty květiny. To teda bylo inteligentní, opravdu. Neuvěřitelný, přesně tvoje jednání. Měl jsem zlomené srdce. A musel jsem nějak jednat. No tak to si vyřešil opravdu skvělým způsobem. Udělal jsem, co jsem mohl. Chlap musí ukázat ženě tvrdost a ne jemnost. To jsou řeči jako od Sokrata. Tak to ženy mají rádi. No, tak jistě, to chtějí. Z tebe se najednou stal odborník i na ženský, že jo? To jistě, je... s dvěma už jsem žil a vím, co říkám. No, možná to máte... To vždycky skončilo, že? Promiňte. Možná máte, pane odpůrce, prostě jenom špatné zkušenosti. To se tak stává. Pokud vaše žena nevidí ve vašem manželství smysl, má právo přemýšlet o jiných řešeních. Na druhou stranu vy nemůžete přece reagovat tak, že začnete potápět podnik své ženy, že? Chci se vás zeptat, jestli jste tohle všechno udělal schválně. Jistě. Udělal jsem to vědomně. S plným vědomím. Přece nechcete, abych tady se schovával jako třeťák za tabuli a říkal, ne, já jsem to nechtěl udělat, promiňte mi to. Ne, já si zatím pevně stojím. Protože když někdo přijde a pošlape dlouhodobě budovaný vztah a manželství. Dobře, a co jste myslel, že tím dokážete, pane? Dokázal jsem to, že jsem chlap a ne zbabělec, který přijde a bez varování a bez nějakého upozornění pošlape něco, co trvalo celou dobu našeho vztahu. A za jeden den, za jednu sekundu Nechtěl by si, prosím tě, o tom, jak znáš ženský, napsat knihu? To by byl bestseller jako Harry Potter. Ty jsi neuvěřitelný znalec. Nebuď trapná. Ale mě to tvoje řešení. Pane odpůrce, mě to prozatím stačí. Je naprosto evidentní, že váš pohled na svět je
naprosto, ale naprosto diametrálně odlišný. A rozdíly se přece přitahují. Nechte mě domluvit laskavě. Než pohled vaší ženy, posaďte se, váš výslech skončil. Budeme pokračovat výslechem ze stran právních zástupců. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké otázky na pana odpůrce? Ano, mám, děkuji. Dobrá, postavte se, prosím. Pane odpůrce, vraťme se konkrétně k věci, tedy k firmě mé mandantky. Mohla byste nám říci, jakým způsobem jste figuroval ve firmě své ženy, tedy mé mandantky? Ve firmě mé ženy jsem figuroval jako hlavní odběratel. Mohl byste nám tedy říci konkrétně, jakým způsobem jste pomáhal obchodu? Tak já mám svou firmu na pořádání různých večírků, na různé velké firemní akce, bankety, kde květiny jsou nedílnou a hlavní součástí dekorace. Takže jsem byl hlavním odběratelem své ženy a tudíž jsem byl v podstatě strůjcem jejího nemalého profitu a zisku. Ano, to už jste nám říkal, takže jste byl hlavním odběratelem. Měl jste tedy nějaký vztah tedy k tomu obchodu a proto se vás tážu. Existuje e-mailová komunikace, ve které je zjištěno, že tomu obchodu jste nepomáhal. Prosím. Nevíte nic o tom? Tak to by mě teda zajímalo. Spíše, že jste nějakým způsobem ten obchod snažil se potopit a vůbec celou firmu se snažil zlikvidovat. Potopit, zlikvidovat? Uh-huh. Prosím vás. Já jsem byl od prvopočátku spoluzakladatelem té firmy v podstatě své ženy. A k té firmě mám dost velký vztah. Já vám to zkonkretizuji. Já tady mám e-mailovou takovou adresu. Firmu, když dovolíte, promiňte, ale víte, co se mi tam stalo? Ano. Jednou to se mnou v chlaďáku se mnou seklo. Pojďme se vrátit ještě, já tady, promiňte, vážený soudy, abych vám dodala krátkou cestou e-maily, které psal pan odpůrce a v těchto e-mailech píšete ostatním firmám, tady je důkaz, že se snažíte květinářství zde mé mandantky zlikvidovat. To je ta tvoje pomoc a marketing. Děkuji, bude založeno. Já zlikvidovat? Ano. V žádném případě, víte, co se mě ve firmě stalo? Jednou to se mnou v chlaďáku seklo. A nebejt tady pravda rychlé pomoci mé ženy, možná bych tam i umrzl. A když mě odvážela sanitka a po různých vyšetřeních mi sdělili, že mám rakovinu. Myslíte si, že bych takové místo chtěl potopit? Prosím vás, nebuďte naivní. Dobře, vy jste takový podnikatelský vizionář, že jo? Ano. Je to tomu tak. Víte, já to řeknu takhle jednoduše, vážený soude. Vy jste se snažil tu firmu poškodit. Udělal jste škodu za 144 tisíc korun. Před chvíli jste řekl, že jste to záměrně udělal. Takže já v tuhle chvíli nemám další otázky na vás. Děkuji. A co se těch e-mailů týče, je tam někde zmínka o tom, že bych poškozoval tu firmu? Samozřejmě. Snažíš se poškodit naše jméno v těch e-mailech. Klid, prosím. Pane právní zástupce, odpůrce, máte nějaké otázky na svého mandanta? Ano, děkuji. Prosím. Pane odpůrce, my jsme si tu vyslechli takovou psychologickou sondu do vaší duše, do vašeho manželství. Slyšeli jsme o tom, jak jste špatný manžel, ale to nás teď toliko nezajímá. Pojďme k meritu věci. Jak jste postupoval poté, co jste ty květiny, řekněme, vědomě poškodil? Poslal mi fotku, že jo, abych viděla, co jsi za psychopata. Okamžitě potom jsem se snažil zakázku zachránit a narychlo jsem zajistil příslušný počet květin, které ty jsi ale odmítla. No protože zakázku byli... jsem mohl zachránit. Protože byli fialové. Paní navrhovatelko, já se vás teď na nic neptám, děkuju. Takže jste... Já se musí ke všemu vyjádřit tu... No dobře, dobře. Styl. Takže jste od jiného dodavatele sehnal... Ano. Obratem, abych zachránil zakázku. A stihlo by se to i v termínu. Takže jste ty si... Ty květiny byly dodány.
Čili situaci jste vyřešil tak, že jste, a ještě levněji, že jste sehnal vlastně stejné květiny. Ano. Podobné tak květiny. Ty květiny rozhodně nebyly množství. Stejné. Ano, tak Karle, to je. Přiznej, ty jsi sehnal fialové růže, pro boha fialové, na bílou svatbu. To nebyl pohřeb nějaký popový zpěvačky. Byly to klientka květiny. Klientka si výslovně přála bílé kytky. Byly to květiny, jsi byly. Ba, kromě toho, že jsi bylo stejný počet, byl. No. Tak no, kdybych chtěla sehnat fialové růže, tak si jste ženu sama. Paní navrhovatelko, nejste tázána, děkuju vám. Vážený soude, můj mandant situaci operativně okamžitě vyřešil, takže de facto nevznikla žádná, to je ubohá nevznikla obhajoba. Žádná škoda. Naopak, paní navrhovatelka nebyla schopná situaci využít a tu novou várku prodat, čímž vznikla vlastně další škoda, kterou by mohl můj mandant uplatnit, což nečiní. Já myslím, že tady každý pozná barvy a není problém si vydedukovat logicky, navrhovatelko, za chvilku, že bílý růže nejsou fialový. Za chvilku přijde váš čas, až se vás budu chtít na něco zeptat. Tak nepoužívejte tyhle ubohé argumentace. Uklidněte se, paní navrhovatelko. Já se omlouvám, ale tohle se nedá poslouchat. To opravdu, postavte se, paní navrhovatelko. Budete to muset poslouchat, jestli se vám to líbí nebo nelíbí. Tady jste u soudu a budete odpovídat pouze na otázky právních zástupců anebo na otázky mé. Je vám to jasné? Posaďte se. Pokračujte, prosím. Já děkuji, já na svého mandanta už otázky nemám, takže nyní nadchází čas, abych se zeptal tady paní navrhovatelky. Teď dostane svůj prostor. Postavte se, prosím. Paní navrhovatelko, co mi teda můžete říct vy k té situaci? Respektive, já se vás zeptám takto. Je pravda, že ve 14 hodin inkriminovaného dne jste volala svému manželovi a dávala mu pokyny, jak má s květinami naložit? Ano, samozřejmě, to jsou naprosto doložitelné okolnosti. Já jsem byla ten den na jednání a tak jako obvykle jsem požádala svého manžela, aby květiny v určitý čas vyndal z mrazáku. Nicméně, tam nebylo ani slovo o tom, aby je dal na sluníčko. Ale já nejsem žádný tvůj zaměstnanec. No to nejseš, ale nejseš ani hlupák, nedělal jsi to poprvé. A moc dobře víš, jak se máš těm kytkám chovat. Halo? Když vezmeš růže, dáš je z mrazáku na slunce, když nemůžeš si tam myslet, že to přežijou. Ušetřete nás, prosím, těch hádek, nikdo na já to nic nezvědavíte. Já jsem se ptal, jak to bylo. No. Tak vám to vysvětlím. Čili vy jste před chvilkou potvrdila, ještě předtím, než jsem se zeptal, že jste mému mandantovi řekla, aby ty květiny vyndal z chladící boxu. Ano, v určitý čas a určitým způsobem. No, ve 14 hodin jste mu volala, aby vyndal kytky z chladícího boxu. To ve 14 hodin jsem mu zavolala a řekla jsem mu, aby večer vyndal kytky. Nic o tom, aby je dával na slunce a nechal je tam celý den, jsem mu rozhodně neřekla. Takže to nepřekrucujte. No, tady je evidentní, že všechno překrucujete vy, paní navrhovatelko. No, tak nevím, z mého pohledu je tedy naprosto jasné, že za tu devastaci květin si s prominutím můžete tak sama. Tak ten váš pohled je značně černobílý, když nepoznáte rozdíl mezi fialovou a bílou kytkou. Já vás varuji, paní navrhovatelko. Jestli je pan právní zástupce barvoslepý nebo není, opravdu není váš problém, tak se uklidněte, ano? Můžete pokračovat. Děkuji, nemám dalších otázek. Dobře. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, máte nějaké otázky na svou mandantku? Ano, mám, děkuji. Ty teorie, které tady předložil můj kolega, bych nechala stranou, ale pojďme se vrátit tedy k faktům. Paní navrhovatelko, mohla byste nám vylíčit, jak se vůbec chová váš manžel, nebo jak zvládal krizové situace? Bohužel nezvládá vůbec. Uh-huh. Naprostý psychopat. Mohla byste nám to přiblížit? Tak těch perliček za náš vztah bylo mnoho, ale taková jedna. Ano. Před 3 lety mi dal telefon do pračky a zapal vyvážku. Proboha, proč to udělal? To je jeho běžné jednání. On se tehdy dovtípil, nebo si usmyslel, že trávím na telefonu příliš mnoho času. Promiň, a dle jeho teorie se mu samozřejmě byla nevěrná. To, že jsem si psala s maminkou, která byla v Anglii, ho nezajímalo. Takže on vzal můj telefon, můj osobní majetek a zničil ho stejně jako ty růže. Dobře, byl jsem v presu a dohnala jsi mě až úplně na hranu. Prosím, takže vy už jste měl slovo. Uklidněte se. Pane odpůrce, já už jsem se vás ptala, tak prosím, nechte slovo teď vaší ženě.
rodině. Vzhledem k tomu, jak tedy nám tady prezentuje se pan odpůrce, tak mě to teda vůbec nepřekvapuje. Mohla byste nám říci, udělal ještě něco podobného? Něco, co bychom tady měli Naposledy mi třeba vzal šperky moje perlové náušnice. Ty perlové náušnice, ale ty jsem ti koupil já. Takže jsem si je vzal zpátky. Karle, pravej chlap si dárky zpět nebere. Co bys si řekl, kdybych si vzala já všechny věci ze nášte, které jsem ti dala? Pro boha. Tady je naprosto evidentní, vážený soude, že pan odpůrce naprosto provokuje zde paní mandantku a vůbec se nedivím, že podala návrh, jaký podala. Já v tuhle chvíli nemám další otázky na mou klientku. Děkuji. Dobrá. Paní navrhovatelko, můžete se posadit? Jak vidím, už jste to učinila. Váš výslech skončil. Pokud nikdo nemá žádné doplňující otázky, přistoupíme k výslechu svědků. Soud předvolává svědka Denise Kostku. Dobrý den. Dobrý den. Pane svědku, v jakém jste vztahu k účastníkům jednání? Tak já jsem závozník a vypomáhám v květinářství tady paní navrhovatelky. Stejně tak s paní navrhovatelkou mám velmi přátelský vztah a tady pana odpůrce prakticky znám tak jenom letmo. Přátelský vztah? Od kdy pak ty máš se svými zaměstnanci přátelský vztah? Od té doby, kdy ho nemám s tebou, protože se chováš jako idiot. Já se chovám jako idiot. Se podíval jsem. Uklidněte se, prosím. Uklidněte pardon, se. Pardon. Tohle si opravdu vyřiďte mimo soudní síň. Pane svědku, máte nějaký bližší vztah tady s paní navrhovatelkou? Tak já tady s Karolínou mám, jak jsem řekl, přátelský vztah a stejně tak ji beru jako pracovně, jako šéfovou, do pohody, jenom tak prostě dobrý vztah. Přátelský vztah. Takže ty se s svými zaměstnanci přátelíš? Ano, přátelíš. Skvělý přístup. Můžeš to být úplně jedno, když se rozvádíme. K panu odpůrci, jak vidím, takový vztah nemáte, na že? Panu odpůrci ne. Rozhodně ne. My se prakticky ani moc nemusíme. No, tak ty seš zaměstnanec mé ženy a tím to končí. Takže se laskavě sklidni a vím já jsem klidnou celou dobu. Já myslím, že... Sklidni se, nebo tě už vyhnu. Výborně, takže se postavte, pane odpůrce, a to je poslední varování. Ano, já se omlouvám. Neukazujte na pana svědka, věnujte se mně, ten výslech vedu já, ano? Posaďte se a uklidněte se. Pane svědku, víte o tom, že poškodil květiny, ano? Tak samozřejmě, já jsem ten den byl v práci a několikrát jsem ho upozorňoval na to, že to špatně dopadne. A co vám k tomu řekl? Že to není moje starost, ať držím hubu. No, což je pravda. Pane bože, to je opravdu jednání. A to jsem si myslela, že bychom to květinářství mohli víc spolu. To by teda dopadlo s tímhle přístupem. A co si o tom všem myslíte vy, pane svědku? Tak já si předně o panu odpůrci myslím, že je to hulvát a nic víc. Pane svědku, klidni se, nebo ti jednu plesknu tady, prosím tě. Prosím tě, Karla, uklidni se. Postavte se, já jsem vás varoval. Pane odpůrce, takže vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Ano? Je vám to jasné? Chovejte se slušně, posaďte se. Tak. Pane svědku, vy jste byl pozván na návrh paní navrhovatelky, paní právní zástupkyně navrhovatelky, můžete klást svědkovi otázky. Tak, děkuji. Vy už jste to, pane svědku, tady před chvílí řekl. Inkriminovaný den jste byl v práci, v den, kdy byly zničené květiny, ano, dodávka byl... květin. Já to jenom upřesním, bylo to 12. července 2016. Ano, to jsem byl od rána do odpoledne v práci. Můžete nám říci, jak se ten den choval pan odpůrce? No, tak pan odpůrce už od rána měl velice špatnou náladu, zkaženou. Bylo to prakticky zapříčinění tím, že tady paní navrhovatelka mu oznámila, že podává žádost o rozvod. A to jsem měl jako být blahé bez sebe? Tak já myslím, šťastný, že ti oznámí jako... Já myslím, že jsi se měl chovat jako chlap. Člověk, který tě miluje, oznámí ti, že s tebou končí, teď ti nespůsobí tak náladu. Kvůli tomu tady ale nejseš. Promiňte, ano, buďte tak laskav, vy prosím mlčte, pane odpůrce, ptám se pana svědka. Pardon. Takže vy jste s ním ten den mluvil.
Ano, hovořil jsem s ním, on se mě vyptával na to, jak dlouho ty květiny můžou zůstat na sluníčku bez poškození. To je velmi důležité. Co jste mu řekl? Řekl jsem mu, že moc dlouho ne, že za pár hodin rozhodně podlehnou zkáze. Jak se tvářil na to pan odpůrce? Tak ku podivu se naopak tvářil velice pobaveně. Mně přišlo, že snad i tuto odpověď vyžadoval. Jo? Měl z toho až radost. Měl jste pocit, že jako věděl jste, co asi udělá? No tak v tu dobu jsem to ještě nevěděl. Já jsem si myslel, jak měl tu zkaženou náladu, že spíš se chce nějakým způsobem ten den pomstit své manželce. Protože kdybych tomu tak nějak mozkem předcházel, tak bych určitě neodcházel z práce a nestala se ta situace, která se stala. Když té situaci došlo, vy jste byl v kontaktu s panem odpůrcem poté ještě? Ano, poté se samozřejmě musel pochlubit, takže mi poslal na mobil fotku těch uvozovkách mrtvých květin. Do toho mi ještě napsal zprávu, ráno budeš koukat, těš se. Takže samozřejmě mě hned polil pot, protože jsem si myslel, že to padne na moji hlavu. Ano. Notabene jsem ten den nechal i klíče na chlaďáku, od chlaďáku na ledničce a myslel jsem si, že teda všechna ta vina bude na mě. Notabene on tam ani vůbec nechodil od té doby, co zjistil tu nemoc. Až na tady ten případ, kdy tam zůstal. Vy jste sebral tedy odvahu a šel jste tam? Následně po té fotce jsem sebral odvahu, odjel jsem tam, ale bohužel už bylo pozdě. Vážený soude, to je naprosto evidentní, tedy znova budeme opakovat, proč tedy má mandantka vlastně dala celý případ k soudu. Pan odpůrce nepopírá, že květiny zničil a v tuhle chvíli i pan svědek doložil, co doložil a doložil fakta k celému případu. Děkuji. Nemám další otázky. Ano. Pane právní zástupce, odpůrce, máte vy nějaké otázky na svědka? Jistě, děkuji. Pane svědku, ono to tu po vašem příchodu asi sedmkrát bylo zdůrazněno, že máte velmi přátelský vztah zde s přítomnou paní navrhovatelkou. Mohl byste ještě jednou lépe specifikovat, jaký přesně vztah máte? No dovolte, já se obávám toho, že tady nejde předně o mě a o paní navrhovatelku, ale jde o spor mezi jemi dvěma osobně. Ne, to se mýlíte. O co tady jde, o tom nerozhodujete vy, ale my, respektive tento soud. Takže ptám se po druhé, jaký máte konkrétně přesně vztah se zde přítomnou paní navrhovatelkou? A rád bych vás upozornil, že jste pod přísahou. Tak já vám odpovídám asi po osmé, že máme velmi přátelský vztah. Dobře, tak já vám pomohu do třetice. Je pravda, že s paní navrhovatelkou udržujete intimní poměr? Nic o tom nevím. No, tak my o tom něco víme. Zjistili jsme to ze svědecké výpovědi jednoho ze závozníků, pana Martina Páska, který vás nachytal s paní navrhovatelkou v její kanceláři, řekněme v tom nejlepším. Cože ty Prosím tě, Karlo, posaďte se! No tak, okamžitě, pane odpůrce, se posaďte! Vraťte se na své místo. Pojďte si sednout. Vraťte se na své místo. Prosím tě, už klidněte půl roky nespíná, tady se budeš něčemu divit. Pane právní zástupce. Pojďte si sednout. Jako by to hrálo roli. Zůstaňte stát. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za napadení svědka. Pokud se to bude opakovat, nechám vás vyvést a jednání přeruším. Ano? Probíte, prosím. Tak. Paní navrhovatelko, postavte se, prosím. Je pravda, že s panem svědkem udržujete intimní vztah? Tak asi nemá cenu zapírat. Mně samozřejmě není příjemné řešit to tady u soudu. Nicméně ano, je to pravda a nic nejde přece. Mám se rozvádět a nevím, co ti na tom záleží. Ano, máme spolu vztah. Dobře, děkuji. Posaďte se. Pane právní zástupce, máte ještě nějaké otázky na svědka? Pane soudce, evidentně není třeba, protože je jasné, že svědek je v přímém vztahu s paní navrhovatelkou, čili svědectví není směrodatné, protože je ovlivněno osobní rovinou vztahu mezi oběma účastníky jednání. Tedy je to jasné. Děkuji. Dobře. Pane svědku, váš výslech skončil. Můžete se posadit. Soud předvolává svědka Jana Krupku.
Dobrý den, pane soudce. Pane svědku, v jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Karel je můj brácha. A tohle, ta paní, to je jeho žena a moje švagrová zatím. No ne, už nadlouho, ne, už nadlouho, neboj. Sám tady ještě chyběl, opravdu. Taky si říkám, když jsi přivedla tohodle toho svého nabíječe. Andrej Hobo. Prosím, postavte se. Já vás varuji. Varuji vás oba dva, oba svědky. Chovejte se slušně, vy se otočte ke mně. Drž hubu, nebo ti jednu vlepím. Výborně. Takže uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Já jsem vás varoval. Bylo to pár vteřin. Vy se posaďte, pane svědku, a vy mi odpovězte na otázku, jak jste s celým případem seznámen, pane svědku. Řekl bych velmi dobře, pane soudce, protože tím, že je Karel můj brácha, tak o tom vím víc. Dobrá, váš názor na celou věc. Měli by se rozvést. Konečně rozumná řeč. Sice to bráchovi utrhne srdce, protože víte, on je takový staromódní typ a když miluje, tak prostě miluje. Hotový rytíř. Topí mobily v pračce, likviduje mi zaměstnání. Prosím. Ty už mlč, ty už to řekla. Paní navrhovatelko, nekomentujte to. Pane odpůrce, vy vůbec ne. Co dál? Ale k věci. To bych byl rád. Ano, prosím, pokračujte. Podle mýho názoru se prostě Karel narodil do špatné doby. Měl se narodit úplně v jiném století, protože jeho úcta k ženám je neuvěřitelná. Jenomže ženy, švagrová to vůbec nedokáže posoudit. Co se týče těch květin, Karel jí tu firmu pomohl založit. Pomohl jí rozjet tu firmu. Dává nejvíc peněz. A ona, její vděk, chce po něm nějaký nesmyslný prachy, na který absolutně nemá žádný nárok. To je všechno, pane svědku? Vy si myslíte, že by to měl zaplatit? Podle mýho teda ne. No tak naštěstí na tom nezáleží, to si myslíš ty. Mě je úplně ukradený, co ty si myslíš. Co já si myslím, je tady rozhodující. Dobře. My jsme rádi, že jste nám to hezky vysvětlil. Stejnej blázen jako brácha. Vy jste byl pozván stranou pana odpůrce. Pane právní zástupce odpůrce, můžete klást svědkovi otázky. Děkuji. Není zač, pane soudce. Pane svědku, my víme, že zde přítomná paní navrhovatelka požaduje jako náhradu škody částku 144 tisíc korun. Pomohl byste nám objasnit, o jaké se vlastně jedná množství květin? To je docela velká částka, čili... Abych zase nedostal pokutu. Pane právní zástupce, mě to je upr... kolik tam bylo kytek. No výborně, takže jste si pro ní přišel sám. Já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Tak. Si vyděláte, kluci. Nekomentujte to, paní navrhovatelko. Co ti je do toho? Já jsem Teda, já půjčuju peníze na super úroky. Pane svědku, my tomu rozumíme, že máte peněz na rozhazování, ale zkuste být trošku při věci a malinko slušnosti by neuškodilo. Čili ty kytky, jak jsem říkal, stály 144 tisíc korun. Pomůžete mi s tím? Nepřijde vám to příliš? Nebo... Naprostý nesmysl, pane právní zástupce. Mm-hmm. Ty kytky na 100 prdo nestály 144 tisíc. Dobře, Proboha, čili ale já si pravděpodobně... Tu zakázku, která nevyšla. Čili pravděpodobně k tomu máte asi více informací, že? Ano, mám. Podělíte se o ně s námi? S radostí. Kamarád, co ty kytky dodává, tak mi řekl, kolik si fakturoval. Fakturoval si, pane právní zástupce, pouhých 32 tisíc. A jestliže ona... Pardon, a pane řekl ti taky někdo, jaká škoda vznikla tím, že mi prostě zničil zakázku? Mně je úplně ukradený, co tobě zničil, ty se do toho nepleť. To by je všechno ukradený. Pane svědku. Děkuji, nemám dalších otázek. Nicméně tady z výpovědi svědka jasně vyplývá, že paní navrhovatelka postavila svůj návrh na svých konstrukcích.
ale ta skutečnost je tedy úplně odlišná. Hlavně cena těch květin je diametrálně jiná, ale pravděpodobně to svědčí o tom, že paní navrhovatelka by ráda zde u soudu ty květiny prodala za těch 144 tisíc i z těch s prominutím zlodějskou marží, ale je potřeba si nechápete, uvědomit, že tady jde o cenu že zakázky. Nejsme na velikonočním trhu, nehledě na to, že Velikonoce už skončily. Děkuji. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte vy nějaké otázky na pana Svědka? Ano, mám, děkuji. Prosím. Pane Svědku, vaše dcera měla nedávno maturitní ples. A co jako? Tak. Pane Svědku, maturitní ples je velice významná událost. Vy jste se jako otec snažil být velice originální a před chvíli jste tady hovořil, že máte dostatek peněz. Takže mě velmi překvapilo, že jste po mojí mandance chtěl, aby vám opatřila květiny na výzdobu sálu na maturitní ples a to za rodinnou cenu. To za vlastně je velice zvláštní a ve finále ona to odmítla. Tak samozřejmě. Je blbá. Vy nepřestanete, pane Svědku. Vy nepřestanete. Když se mě paní právní zástupkyně na to ptá, tak co mám jinýho říct, když je úplně blbá. Já jsem jí tolikrát pomohl, tak se taky mohla aspoň chvilku zepřírat. Já vám taky jako pomůžu. Za prvé za ten tón a za druhé za ta slova. Takže vám uděluji do třetice pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Bohatá nadílka, že? Takže se laskavě uklidněte. Pokračujte, ano. Paní. Tady mi to je, pane soudce. Ano, výborně, takže vám uděluji čtvrtou pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun a nechám vás vyvést. Honzo, už to. Budu se snažit, pane soudce. Tak. Pane Svědku, vy máte k mé mandance naprostou zášť. Vy jste to teď dokázal. Evidentní. Je to tak? No, možná ten maturitní večírek mě trošičku dostal. Každopádně, já tady nejsem kvůli maturitnímu večírku. Já jsem tady kvůli Karlovi. No, nejpadá to tak. Já bych, vážený soude, chtěla říct, jedno. Že v tuhle chvíli je mezi mandantkou a panem Svědkem neuzavřený spor a pan Svědek se ho snaží uzavřít tady z pozice Svědka, to znamená poškodit moji mandantku. Já v tuhle chvíli děkuji, nemám další otázky. Ano, pane Svědku, váš výslech skončil, můžete se posadit. Soud nyní přikročí k závěrečným návrhům. Paní právní zástupkyně, navrhovatelky, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, má mandantka trvá na vyplacení částky 144 tisíc korun za vědomé poškození zboží ze strany jejího manžela. Děkuji. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, můj mandant nadále trvá na zamítnutí celého návrhu. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále trváte na svém návrhu. Ano, trvám, Karle, je mi to opravdu líto, ale nenechám si zničit zaměstnání. Trvám. Děkuji, posaďte se. Pane odpůrce, postavte se. Vy nadále nesouhlasíte s podaným návrhem. Pane soudce, já s podaným návrhem zásadně a v žádném případě nesouhlasím. Protože tady má žena tady veřejně, především se mi udělala paroháče. No to je opravdu důvod. Paroháče! Nekřičte, už to všichni prosím. Víme. Děkuji, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. Vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci květinářství Beautyflower zastoupeného jednatelkou Karolínou Krupkovou proti odpůrci Karlu Krupkovi soud rozhodl následovně. Ve věci návrhu na vyrovnání škody v hodnotě 144 tisíc korun soud návrh zamítá. V průběhu jednání nebylo možné prokázat, že škoda na květinách skutečně dosáhla této částky. Děkuji, soud skončil, můžete odejít. Já jenom doufám, že po tomhle všem už mému muži konečně došlo, co dělal špatně a každá další ženská s ním bude spokojená. Mě teda mrzí, že z něho ty peníze nedostanu, ale není všem dům konec, ještě jsme spolu neskončili. Dostala cenu lekci. Snad si ani nemyslela, že to může u soudu vyhrát. A jestli bych to udělal znova, to si pište.
udělal bych to znova. A ještě navíc bych do chlaďáku strčil toho závozáka. Parkanta jednoho. Tak rychle, jak uvadly růže, tak rychle uvadlo i jakékoliv zbylé pouto mezi celým párem. Jen pár týdnů po tomto soudním procesu se oba manželé rozvedli. Karel na sobě začal pracovat, hodně cvičí a snaží se najít si novou ženu. Lepší než tu předchozí. No nezbývá, než mu držet palce. Karolína i nadále podniká. Ke květinářství si otevřela svatební salon a oba její obory se teď krásně doplňují a ona vydělává velmi slušné peníze. Navíc ani nezůstala sama. Z jejího svědka se stal její nový manžel.